tam nemám daný ten podvozek. Přijdu až pak. Zdar potenciální pilote. Pes, už to lítá. Previera. Stan. Taky podpašit nějaké takové rádoby polystyrenu. Nějaký ten elapor. Červený světlko nebo zvláštní ten. To je úplně teda obloha. No nahodně. No a pomalu si to kloní. To je ti samo. Mám ubrat motor? No nastoupej si výš radši, jo, že teďka když uděláš nějakou chybu, tak si to všimneš hned vozem. To je paráda. Ty to umíš, ty nejsi žádný začátečník. A já s tím fakt jedním poprvé. No to určitě. Fakt? To takhle kdybych lítal, takhle kdybych já lítal poprvé. Jak jsem teďka vysoko? Teďka? Co? Ne. 100 metrů max. 100 metrů? No a můžeš to vypnout a to úplně vypnout. Lakti dolů, no. Super. No to já jsem s tím pomáčil, to bylo strašné. To bylo haváry. Přitáhneš moc a ona ztratí rychlost a pak jako by cukr sedne ti do dvěru. A jako plachtí dobře. Já jsem na to slyšel nadávání, že to neplachtí od lidí. A co s tím tady tak ono to asi to neplachtí, jak tohle ví. No to asi jo, ale byl tady barec, co to měl, ten v tom měl teda nocpaný stříják, jo, který lidi k tomu to lítalo jak motorový člun, jako to bylo farfara, byl pryč. Letí dobře. No. On to umí, on má vrtáčí úlohy. No zapni motor. No. A pozdě. No, tak to už přistá, už ho vypni. To má tak jak kráva, ten motor. Ty křídílka jsou na... To reaguje rychlejc než ta skylady. Křídílka. Tak to... Tam šuje.
natočila video nebo ne? Tak není to větroň, že jo? Ještě to vítr. Ale vítr. Tam dal nějaké chtíďáče, no, ale ty byl no, to, jestli, viděl, Barta, to, jestli to má smysl prostě do takového modelu, jako investovat chtíďáče. Když jsme na to dávali, takový ty za těch 350, 390 Kč nebo kolik jo, to bylo. Jo, takový ty... To je ještě silnější než to, co mám já teď tam k Lidrovi. Jo, oni tady z regulátora si prodávají za tisícovku, že? No, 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 i z vrtulou byste to jo, jo, jo. Měl. To je šipkový cast, že? Tam ten dolní je můj. Ten už mám vybraný. Už jsem se tam taky viděl. On ten svah je takhle dobrý, ale člověk musí jaký myslet, že pokračuje dál trošičku. To mi nějak nedošlo. Víš co, to je... Já jsem začínal trénovat rovnou s tým Lidrem. Ale... Vydáváš motora, že vzduchu, jo? No, tak to letadlo se tam vždy dovolí. Tak fakt plachtí, že... Jo.